Ahoj, tady David Čempka a další podcast Život na treku. V dnešním díle se podíváme na dálkový trail, který je z České republiky s dušnou čarou asi ten nejzdálnější, a to na novozelandský trail Te Araroa. Já tady vítám našeho dnešního hosta, kterým je Michal Trousil. Čau Michale, díky moc, že jsi dorazil do dnešního podcastu. A mohl bys si prosím tě v rychlosti zhrnout posluchačům, o čem to dneska bude? Čau Davide, díky za pozvání. To je věta, kterou jsem vždycky chtěl říct. Poslouchám všechny DVT a tak. No bude to dneska, jak už zmínil David, o té Ararova, což je 3000 km dlouhý thru hike na Novém Zélandu. Můžete ho jít ze severu na jich, z jihu na sever. A já nevím, jaké otázky se na mě David připravil, ale předpokládám, že to bude o tom, jak se na takovýhle trek připravit, nějaké zážitky, nějaké nepříjemnosti, které mě tam potkaly a asi obecně o tom, co by člověk měl vědět, než uh, takhle co se to podnikne. Yes, super. Díky moc a my jdeme na to. Tak čau, Michale. Čau, Davide. Já tě tedy vítám a díky moc, že jsi dorazil do dnešního dílu našeho podcastu. Moc rád a děkuji za pozvání. Na úvod bych se chtěl zeptat, ty jsi celkem nedávno dorazil do Česka. E, co se tady změnilo za tu dobu, jak jsi tady nebyl? <laughs> asi první věc, která mě zaujala hned, nebo udeřila do očí, asi byla inflace. No? Že když jsem, to, jako jsem odjížděl, tak, tak, ceny nějak byly a, a když jsem se vrátil, tak, tak byly jinak. No? Tak. a je pravda, že na, tý, uh, na tom Novém Zelandu jsem měl jistou formu aklimatizace, přece jenom to tam stojí trošku víc, takže mě ty ceny zase tak nešokovaly, když jsem se vrátil, ale, ale musím říct, že to, bylo, že to bylo asi tohle jako první věc a pak samozřejmě přijel jsem z léta, tak, tak to počasí to mě jaký trošku udeřilo jako do tváře, když jsem vystoupil z toho letadla. A jak jsi byl vlastně dlouho pryč mimo ČR? Já jsem se nevracel přímo do Česka z toho Zélandu, dal jsem se ještě nějakých, řekněme, 15 dní po Austrálii a Japonsku, možná trošku díl. A, takže, když to vezmu, vezmu kolem a kolem, tak to bylo něco přes pět měsíců mm -hmm. pět a půl, řekněme. Jak se ti vlastně podařilo po tvém návratu jako nějak začleňovat zpátky do běžného života? No, zápasím s tím asi doteď musím říct. Je to tyto, tyto krušní. Já jsem uh, vím, že se tam měli hosty, kteří absolvovali nějakou formu fruhajku nebo. Um, Nějaký takový další dobrodružství už předtím, pro mě to vlastně byla premiéra vlastně to byl poprvý uh, První zážitek, kdy, kdy jsem takhle odjel z Česka na takhle dlouhou dobu, dělat takhle jakoby trošku šílenou věc, takže uh, Je to úplně úplně něco jiného než normální život a jak jsem říkal Ještě doteď s tím trošku zápasem A, a, a stýská se mi potom Zelandu, musím říct Tím vlastně nabíháš na moji další otázku, jaký jsi měl předchozí zkušenosti, říkáš tedy, jako, že prakticky žádné mm -hmm. Jaký jsi měl aspoň vztah jako k přírodě, turistice trekování a tady tomu tématu a, a okruhu? Aha, no, přírodu jsem měl vždycky rád. Byť je trošku paradox, možná je to kvůli tomu. Já jsem se v Praze narodil a žiju o tom celý život, takže dítě, dítě města. Vždycky jsem se snažil z toho města se zdalovat, co to šlo, zejména teda o víkendu, když, když člověk není v tý, není v té práci. Takže přírodě je kladný, mám strašně zvířata. tak to má, to má asi let's kdo. K tomu hikingu jsem, to tak zajímavý, když to zazní v tomhle podcastu, jsem, řekněme slušně, kladný vztah neměl. Vlastně obecně chůze byla něco aktivita, které jsem se snažil vyhýbat, co to šlo. A na druhou stranu hodně hodně jsem jezdil, nebo určitě budu dál jezdit, jezdit na kole a... a Vlastně i ten, i ten důvod, proč jsem si zvolil tu araru, že ji přejdu pěšky, byl ten, že je to něco, co nemám rád a, a chtěl jsem, aby to byla větší výzva. A byla? V rozhodně. <laughs> OK, k tomu se určitě ještě podrobně dostaneme. Když říkáš, že jsi měl vlastně jako první tvůj trek, tak jak jsi na to připravoval, jestli teda vůbec nějak? Uh, připravoval jsem se vlastně dvoma způsobama. Uh, jeden byl, že jsem začal více na kole, takže kdo to poslouchá, je to chyba, nedělejte to. <laughs> Chůze je fakt, fakt něco jiného, než, než, to, než ta jízda na tom kole. Ale těmi to, že mi to možná do, to, do toho fyzického zákonu něco dalo, ale, ale asi, asi, asi jako nepodstatnou část. Pak jsem v rámci přípravy, kdy už jsem vlastně schromáždil veškeré vybavení a tak dále, si to chtěl otestovat a to jsem šel, řekněme, známější trek z Blaníku na Říp, což bylo nějaký senovní, myslím. Vlastně k tomu ještě k té fyzické přípravě tak říká, že si potřeboval sehnat prakticky asi celou výbavu mm -hmm. a ty ještě nejsi jako žádný malý chlapík, ono, jako když člověk nějak jako, vyču, jako vyčlení, nebo jako se výjímá nějakému jako normálu, tak věřím, že to nebylo úplně jako jednoduché na sebe se sehnat ty lehké kousky mm -hmm. a jak se ti podařilo vyladit jako výbavu a jak, jak, jak si tomu věnoval vlastně jako pozornost, protože každý to řeší jinak někdo, to jako strašně hrotí, někdo to prostě jako nakoupí, co, co prvního vidí, jako vidí a jde s tím? Uh, já jsem věnoval té rešerši předtím docela dost času uh, na tom internetu, když si člověk prostě vygooglí Araro a list, tak, tak to vyskočí fakt hodně, byly tam věci, které se u nás třeba nedají sehnat, protože jsou jenom v Americe a, a tak dále. Uh, šel jsem cestou, aby ty věci samozřejmě byly co nejlehčí, na druhou stranu, aby to dávalo nějak smysl samozřejmě finančně, a, a co se týče té otázky jako na velikost na, na, jako těch věcí, tak uh, většina těch věcí se dá sehnat i v řekněme v nějakých XL variantách jediná věc, kde jako nevím, že by možná jako opravit, se to tak je, že uh, by se dělali jako XL stany ultralight stany, to opravím. <laughs> <laughs> už se dělají. Už ale, se dělají, <laughs> Ale jako člověk si tam zaplatí jako vlastně Jasně. jako wait penalty vlastně za jako delší. Je další to další tak, no. Takže vlastně stana si byla jediná věc, kde kde jsem vlastně jakoby musel a nemusel řešit. Ve finále jsem zvolil, zvolil klasický stan pro dvě osoby, teda v mém případě. A, a, musím říct, že, to dost tak jako velký nejsem, vyšel jsem se, vyšel jsem se tak akorát. Proč se rozhodl jít konkrétně te Ararou? Protože jako, když si člověk vybírá svůj první true hike, tak vlastně jako nemůže možná ani soudit podle předchozí zkušeností. Co tě na ní konkrétně zajalo? Uh, já jsem měl myšlenku, že zkusím firuhajk nebo obecně nějaký jako, dobrodružství už delší dobu, takže uh, jsem si vygooglil firuhajky na světě, ono samozřejmě ty první tři jsou asi všem známý. Uh, určitě taky zajímá věc, na druhou stranu já už jsem v Americe byl, teda ne jako hajkovat, ale byl jsem tam a Nový Zéland je jedna z těch zemí, kde, kde se dějou pana prstenu, jako samozřejmě zázraky, co se týče uh, přírody a, a, a věcí v tomhle smyslu, takže když jsem zjistil, že existuje firuhajk na, na Novém Zelandu, tak bylo prakt, prakticky rozhodnuto. Vlastně mi i trošku imponovalo to, že je to celkem mladý firuhajk, takže není zase tak dobře popsaný a možná je to v nějakém smyslu trošku větší dobrodružství, než řekněme ty více tablovaný uh, firuhajky, který, který existují. Víš... Uh... Jak dlouho to, co byl ten jako to, jako oficiálně otevřen, plus minus? Myslím si, že to je 2014, jestli se nepletu. Mm -hmm. Takže na celých deset jako let. Deset let a to ještě v těch začátcích to bylo mm. jako hodně velký pánka. A teď vlastně Nový Zeland byl dva roky, možná asi víc než dva roky, kvůli, kvůli úplně zavřený, takže to tam dva roky jako zarůstalo a, a nikdo se o to vlastně jako dostane k, potom ke stavu toho trailu samotného. Uh, nikdo se asi o to moc nestaral, takže to, to, to byl větší zážitek, tady, když když otevřeli ty hranice a, a ty tisíce lidí, kteří uh, to chtěli udělat dva roky zpátky nebo během těch posledních dvou let, tu příležitost konečně dostali a, a ta infrastruktura teda dostala velkou zkoušku, musím říct. Víš, co konkrétně znamená k překladu Terra? Znamená to dlouhá cesta. Tak 3000 km je opravdu dlouhá cesta, takže. Je to je to dlouhá cesta. Uh, no? to, to sedí. Uh -huh. Um, když bych chtěl jet jako na te Ararou, tak co mě čeká za papírování a tak dále, protože třeba když se jako podíváme nebo asi to můžeme srovnat s PCT, s mm -hmm. tou jako královnou těch mm -hmm. trailů, tak tam jsou nějaké omezené počty jako permitu a tak dále, takže jak je to na té Araroře? Jo, uh, udělím ten trail samotný od toho, jak se člověk dostane vlastně na Nový Zéland. Uh, Vzhledem k délce toho treku, pokud necílíš na nějaký jakoby rekord, jsme se o tom trošku bavili, než jsme začali s podcastem, tak možná ti bude stačit turistický výzum do tří měsíců. Tak já jsem ambice to dát po tři měsíce neměl, takže já jsem vycestoval na turistické výzum tři až šest měsíců, což je věc, která se dá normálně vyklikat přes uh, online portál. Asi uh, člověk vygooglí New Zealand visa a a tomu, že to, to navede docela pěkně, člověk tam musí zadat účel cesty a takové klasické věci, to se řeší v rámci výzového řízení. A dost lidí, co tu arorou šli, tam si to vzali jako takovou vsuvku v rámci working holiday, takže jestli někdo třeba uvažuje rovnou třeba zůstat na tom Zélandu a sbírat tam ovoce nebo věnovat pracím, kde, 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 si třeba, třeba člověk vydělal nějaké peníze, tak, tak se to dá využít i takhle, tam jako nikdo nehlídá, jestli ten člověk jako pracuje nebo ne. A Auto Working Holiday, myslím, že pro Českou republiku je to na rok. Uh -huh. Je tam teda omezený počet míst, a uh -huh. teď bych jako kecelesi, to je tisíc, 1500, ale ty turistické víza samozřejmě omezené nejsou. Ty Working Holiday, ano, zase má člověk možnost si tam něco vydělat, což ano, můj případ nebyl, takže jsem zvolil klasické uh, turistické vízum. A to je relativně jednoduché dostat, získat. Výdla, které by si musel splňovat? Nebo... Asi člověk jako by tam měl být trochu dealer nebo něco, <laughs> něco takového, nebo minimálně se tomu asi nesmí, nesmí člověk přiznat. Uh, ale jinak asi nic. No, je to, jestli jste někdo, jestli jste byl v Americe, no, tak tam si myslím, že to třeba mají ty otázky jako třeba složitější a ptají se víc do detailu než, než ten Zéland. Takže to výzum bylo v pohodě. Druhá část, co se týče toho samotného trailu, tak uh, vím, že na PCT jsou, jak jsi zmiňoval, ty permity, tady nic takového není, Myslím si, že možná po letošku s tím budou muset přijít, protože ten příval těch hikerů byl opravdu nečekaný, jak jsem zmínil, kvůli tomu covidu. Uh, nicméně je slušnost se zaregistrovat na stránkách této Arory jako člověk, který má ambici to dát. V souvisí s tím, zdůraznuju, nepovinný poplatek, uh, myslím si, že to je 500 novozelandských dolarů, který ten fond, řekněme, používá pro maintenance toho trailu samotného a vlastně tím člověk oznamuje, že, že tam je a že, že, to jde, ale myslím si, že mezi hikerama to bylo tak 50 na 50, že pokud lidi se neregistrovala nikam a, a prostě to šla a vlastně jako není nic proti ničemu, určitě to není, že by ti tam ranger jako odchyt, že se s někam nezaregistroval, to, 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 tak není. A co se týče jako vstup do země na Nový Zéland, já jsem slyšel celkem jako třeba brutální kontroly, kdy kontrolují, jestli nemáš prostě špinavé boty mm -hmm. a nesmíš tam nic dovést, žádné jako potraviny. Mm -hmm. Tak zažil jsi něco podobného? Jo, jo, tohle zažije vlastně každý turista. Já jsem to letěl do Oaklandu a předpokládám, že to je stejné na, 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 všech letištích, kde kromě klasické jakoby security je, myslím, to říká jako bioscan, kde člověk musí nejdřív dostane ten deklarační formulář, formulář, řekněme, kde člověk zaškrtá, jestli byl třeba posledním týdnu někde u vody nebo, nebo v přírodě, což teda jsem jakoby zaškrt. Ale jak jsem z toho měl strach, že prostě, já jsem samozřejmě, jak jsem testoval to vybavení, že mi tam jako najdu na, na, na špíce hulky kuzy líny jako vyhostí mě ještě dostanu pokutu, tak, tak nakonec musím říct, že to bylo docela, jako docela easy, no, ani nikdo mě zekontroloval, no, a já jsem tím prošel, ale, ale jako pravda, že je zákaz jako absolutní dovážet jak, jako maso nebo výrobky nebo asi obecně jídlo uh, do, do, do té země, takže na no, to si dávají velký pozor a, a ani se jim vlastně nedivím, protože ty problémy, co se týče těch parazitů nebo těch invazních druhů, ať už, ať už o, zvířat nebo i rostlin, tak, tak ty, ty, tam jsou jako viditelný, hodně. V jakých měsících se ideálně ta Arora chodí? Mm -hmm. A ještě e, co se týče směru jako nobou nebo soubou, tak e, jestli jsou jako přijatelné oba dva, nebo se chodí z nějakou dvou třeba jenom jako v jednom směru? Oh, jo, píš. Chodí se v obou směrech, já jsem šel teda s obou, takže se severu na jich. Tamto časové okno je o dost delší, začíná, řekl bych, půlka září. Mluvím o tom začátku, pak samozřejmě, jak dlouho tu půjdete, to už je víceméně na vás, ale to okno se otevírá půlka září, já jsem začal v půlce října, když už je to víceméně fakt skoro léto a, a, a to počasí je lepší když jdete obráceně teda z jihu na sever, na Noubou chcete -li, tak tam se začíná prosinci, což je vlastně úplný léto. Ten důvod je, že jižní část toho trailu nebo jižní ostrov jmenovitě je z 90% hornatý nebo se v horách a logicky v létě už, už tam ten sníh není a v zimě se to projít bez nějakého asi horolezického vybavení projít nedá, takže to časové okno je, kdybych, když bych spojil, když se to dá jakoby vůbec ujít, tak to okno je, myslím, od září do dubna a ten duben už si myslím, že už jako je fakt zima, jo, takže většina lidí bude končit někdy, někdy v březnu, ty, co teda se vydali na sever. Jaký jsi měl přístup k tomu samotnému přechodu, protože tomu se ještě jako dostaneme konkrétně k tomu terénu a jak to hmm. tam jako s tím značením, cestami a tak dále, chtěl si jako přejít konkrétně, nebo jako specificky z bodu A, z bodu B, B z vychozího do cílového bodu jako pěšky, anebo si třeba pomáhal tím, že si nějaké úsoky jako přejel uh, na kole, protože jsem viděl dokonce jo jo. <laughs> nějaké, nějaké, fotky na tvém Instagramu hmm. jako kola i nějaký kajak jsem dokonce viděl. Ano. Tak jestli jsi, jsi nějak jako pomáhal, pomohl, nebo si třeba přeskakoval nutné pasáže. Uh, jo. Uh teď si puristi zakryjí uši, ale, <laughs> ale pár, pár, a purista jako nejsem a, a, přeskočil jsem vlastně jednu fakt nudnou pasáž a to mi vlastně řekli všichni, kdo tam to šli třeba po druhé, ať prostě nejdu Oakland. Auckland je třeba 6 dní, teď se pak jako přes Prahu, akorát ještě horší. A, a to asi nikdo dělat nechce, takže já jsem využil toho času, že jsem se podíval třeba do Hobitína a do Rotorui, což jsou jako zajímavé místa a nechtěl jsem si to nechat ujít, když už na tu Novém Zelandu jsem, takže tohle jsem, tohle jsem tak udělal a je to něco, co by se asi člověk dělat neměl, když, když chce mít dobrý pocit z toho, že, že je teda purista. Nicméně, jak si zmínil ty, ten, to kolo a ten kajak, tak to je víceméně součástí, nebo je to součástí té Aroro, je to zmíněný i v rámci toho descriptionu, toho trailu, že alternativa tam je. Alternativa je to v případě kola, to je ten vlastně jedna část, dvě, ale řekněme je hlavně ten Timber Trail, což je asi 90 km, který tam můžete jít pěšky, anebo si prostě počít dát na kole. Není to nic proti ničemu. Ta druhá část, která je zásadnější, je kajak na Wanganui River a tam je to vlastně mast. Tam prostě, jestli se nechcete 250 km, plavat 250 km v řece, tak, tak vlastně každý jeden TJ její walker bojiker. Uh, si ten je pronajme a, a tu, tu, řeku si sjede a, a je to součást vlastně té experience, protože uh, já třeba vykrádám téma celý, který je vepředu a řeknu to asi rovnou, že takové historie té řeky je fakt zajímavá a fun fact je, že vlastně oni dali té řece status uh, jako živé osoby, aby ji mohli více chránit a, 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 a to zdůrazňuje tu tu svatost, hlavně teda pro tu, pro tu část obyvatelstva na Zélandu, takže jsem si vlastně sjel člověka, by se dalo říct. <laughs> to, zní, to zní hodně dobře. A, a jaké to bylo vlastně jako takový jako kajak packing? Si prostě dostal jako na začátku kajak mm -hmm. a pak si prostě plul a kde si doplul, tak si jako postavil stán a přespal? Ono to bylo docela dost podobné tomu jako samotnému, kde vlastně ta Araroa jelikož je zakázan freedom camping, já jsem to teda nikdy neudělal, možná někdo, jo, ale v mém případě jsem opravdu šel z místa na místo, takže z kempovacího místa do kempovacího místa. A ten jak funguje vlastně na stejném principu, jsou tam v rámci těch 250 km, mm -hmm. je tam třeba typnu třeba 15 nebo 15 až 20 míst, které jsou vyhrazené, protože tam je to trošku posekaný, někde jsou třeba i chatky, které ty, ty, lidé, ty, ty lidi můžou využít. Takže vlastně od kempovacího místa ke kempovacímu místu, případně od chatky k chatce. Stejně tak, jako když člověk hajkuje. Kolik, kolik uh, se dá na tom kajaku jako denně třeba ujet? Ale docela dost. Uh, na kajaku nejsi sám, já jsem měl štěstí, že jsem mm -hmm. chytil docela jako, houževnatou hajkerku z Jižní Afriky, tak to byla jako, víc chlap než já musím říct občas. <laughs> a, a vlastně já jsem začal s Taumarunui ta a končilo se v Anganui, což je se novní. My jsme to dali za šest, když jsme už ten poslední den může být krátkej, anebo předposlední den může být extra dlouhý. Jo. Takže bychom se rozhodli, že teda už to chceme mít za sebou, přece jenom jako šest dní na, tý, na stejní řece je, už, už, se to trošku okouká. A ten poslední den jsme dali nějaký 60 km, což jsem, jako jsem jako, nějaký, jako byl dvakrát v životě předtím, takže taky celkem výzva. Nutno říct, že já jsem musel dva dny čekat v půjčovně těch kempů, než opadne hladina té řeky, protože tam museli určitě dostat počasí, tam, tam byly srážky několik týdnů v kuse, takže ta řeka byla fakt vysoko, což mělo tu výhodu, že ty první tři nebo čtyři dny, než to jako význatelně kleslo, ta řeka byla extrémně rychlá a člověk vlastně ani moc pádlovat nemusel, ale jenom se nechal, nechal unášet a, a bylo to docela jako hezký. A co se týče toho kola, tak bylo to jako podobně, než za začátku, toho úseku, který je jako možnost před na kole, mm -hmm. tak byla tak nějaká pučovna a jo. Na to rady. Je to tak, to je ta okay. infrastruktura tam funguje bezvadně. Ono je, ta té Araroa, jak je dost času nebo velkou většinu hodně jakoby odlehlá a jde skrz ne úplně turistický místa, tak ta Vangony River, taky třeba ten Timber Trail je normálně navštěvované, navštěvované místo běžných lidí a běžných turistů, takže No, Moje celkem jedno, jestli jsi ty hajker nebo ne. Většinou ti dají slevu, což je jako pravda, třeba v té půjčovně těch kánojí nebo kajaků, tak tam měli myslím, 10 nebo 15 pro ty její volkry, což se jako hodí. Ale a obecně, promiň, že ty to skáč, no, musí se nějak jako prokazovat, že jdeš právě jako... No, myslím, že to tam jako funguje na dobrý slovo. Já jsem jako žádnou průkazku neměl, takže, <laughs> <sýstam> takže jsem prostě vlastně řekl, že jsem tý... A ono, ale ono no, jako by, myslím, že po tohle už je třeba měsíc a půl a to už asi dokáže i, i, i neskušené <laughs> Poznat, jako odhalit, kdo, kdo, kdo má za sebou ve, nevím, 1500 km a kdo tam přijel no. My jsme se ještě bavili i vlastně před nahráním, že co se týče jako značení a vedení té trasy, tak ta teora možná není úplně jako nejlépe řešena. A tak co si o tom vlastně jako myslíš ty, jak si to prošel a zároveň jak se řešila navigace jako v tom terénu? Jasně. to značení Zase tak jako strašný nebylo, byly místa, kde já jsem si vlastně pardon, tohle je něco podle se tam člověk orientuje, to je vlastně nějaký oranžový trůhelník, je to přibitý různě na stromech a, a tak dále, a, takže to je asi zásadní způsob orientace, kromě teda aplikací v telefonu, který má člověk k dispozici a, Určitě se vím, že máš rubriku fakapy, takže pak možná <laughs> ve fakapech řeknu, proč není úplně chytrý za tím <laughs> trůhelníkem jít, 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 úplně jako by slepě. Nicméně to se teda necháme na, na, na budoucnost, a, a, abych odpověděl na tu otázku. Značení asi v pohodě. Jsou místa, kde jsme se tomu jakoby smáli, kde je ten oranžový trojúhelník na každém druhém stromě a jsou místa, kde ho jako prostě hledáš a není tam jako 300 metrů a, musíš musí se kontrolovat polohu podle, podle těch, podle, těch, aplikací v telefonu. Ale ta orientace, musím říct, jak jsem si měl fakt strach ze začátku, tak to byla jedna z těch určitě snažších částí toho trailu. Takže to určitě šlo. Takže navigace, vlastně si říkal, že ještě předtím, mm. že tam je, že, že te aurora je v aplikaci Farout, ano. což lidi asi jako znají, prostě z mm. City a, a tak dále, a takže tam jsi, jako nemusíš studovat víceméně nějak trasu, ale stačí ti jako mít tu apku a... Dá se říct, ten ten Farout je jedna, že jsem použil asi čtyři nebo pět těch aplikací mm. dokonce, je přímo oficiální aplikace te aurora která má v sobě tu mapu s navigací taky, ta je hodně užitečná v tom, že tam existuje něco, co se jmenuje Trail Notes, což je jako extrémně, extrémně detailní popis té cesty samotné. Jsou tam kontakty na případné Trail Angels, jsou tam kontakty právě třeba na ty půjčovny, takže jako to PDF má snad 150 stran, takže když se někdo ráčte, tak to, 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 může využít. Ten farout byl, jak je užitečný, to asi každý, kdo ho použil někdy v tom, že tam člověk vidí, že tam je, řekněme, potok nebo nějaký zdroj vody, tak úplně zlatá věc, jsou tam komentáře u ostatních Hikerů, kde si člověk prostě rozklikne, rozklikne to místo na mapě, podíval se na komenty a zjistí, že tam jako včera někdo byl a, a přišel, že tam je sesův, ať tam lidi nechodějí a, a a tím, jak je to jako online nebo funguje to rychle, tak tak, tak to pomáhá hodně a pak už jmenu zbytý aplikace a, které já jsem osobně používal, to byly to po mapy to bylo taky bezva a, a hodně mě překvapilo, kolik cizinců a to jsem vždycky Cítil trošku hrdej, používal mapy CZ, to je celkem populární věc a, a asi, asi takhle no, pak asi ten Google Maps taky jako fungovat bude, ale přece on člověk je většinou bez signálu a nepotřebuje ty mapy offline, takže a, ten far out a, a ty topo mapy bych řekl, že u mě, u mě vedly jako s náskokem. A já když jsem si procházel fotky všech jako crew, co to šli ať už teď nebo předchozí roky, tak si nejvíc pamatuju z toho, když se jako brodili prostě nějakou džungli, povolena mm -hmm. jako v bahně. A o terénu se pobavíme hned potom, ale co jsem si v ten moment říkal, bo jak oni tady jako řeší e, spání tady v tomhle terénu. Mm -hmm. Ty jsi teda říkal, že se tam, e, že tam jsou vyhrazená jako oficiální místa. A jak ty místa nejčastěji jako vypadají? A jestli by vůbec jako bylo možné spát prostě v tomu jako terénu, třeba někde v, jako takhle ve volné přírodě, v lese. Jo. udělal jsi trošku oslímu s tím terénem, protože jsem chtěl ještě dodat k tomu, tím, tomu oranžovému trouhelníku, že jsem ho neutrh ze stromu. Ne, ne, nespůsobil jsem tím, já že jsem tam, se že, tam, že, tam někda, že tam, někdo, jsem. ne, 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 jsem to ze stromu, našel jsem to právě někde v bahně, kde to jako upadlo a nikomu to jako nescházelo, takže, takže okay. to přišlo v pořádku, já si to vezmu jako suvenýr a nikdo neskončil někde ve streži kvůli tomu, že já bych si to tam někde šrobovákem odšroboval, takže, tak, takže, takže to ne. A zpátky k té otázce, ty kempovací místa je potřeba hodně rozlišovat ten severní a jižní ostrov, protože to je úplně, úplně, jiný hike. Na tom severním ostrově klasický kempovací místo, když měl člověk štěstí, tak tam byl jakoby záchod a nějaká pergola, řekněme. A když měl člověk jako smůlu, tak to fakt byla jakoby posekaná posekaný kus louky, kde si člověk mohl postavit stan a bylo to, my tomu, aspoň trošku rovný. A to je vlastně konec. Jižní ostrov, jakoby, velká výhoda toho, že je tam obrovská, ona teda je i na severu, ale do té jiné ale na Jižním ostrově té její z části, kde je vybudovaná infrastruktura si útulem, když to řekněme česky, nebo hatu, jak tomu říkají tam, které člověk vlastně používá a de facto se na Jižním ostrově jde od chatky k chatce. A to je jako by bezvá, člověk si nemusí moc uh, jako zabývat ráno tím, že ten star musí postavit večer, uh, ne postavit, obrácně složit. Uh, a, a naopak, takže jsou tam čtyři stěny, střecha, když má člověk štěstí, jsou tam i třeba kamna, a nějaká palanda. Takže to jsou, to jsou, ty rozdíly mezi severním a jižním ostrovem. Na ten dotaz, jestli je vůbec možné jako někde freedom campit, asi je. Já jsem to nikdy neudělal, protože vlastně ty denní dávky byly třeba 25 km, což jako je určitě jako datelný a nebo žádný důvod, nebo nestalo se mi nic, abych potřeboval nutně zastavit a, a, postavit si to někde jako na divoko. Pár lidí vím, že to udělali třeba někde jako na vrcholku nějakého výstupu, fair enough, a jsem tu potřebu neměl. A možný to je, jsou místa, kde si myslím, že to možný úplně není, protože ta džungla je opravdu džungla, lesy, co to je, a je, je celkem, celkem jako hustý a, a těch míst, kde by se ten stand dal postavit, tak moc není. Jako kdo, kdo hledá, najde, asi by člověk něco našel, kde, kde by se spadalo, ale a, asi bych to nikomu hlavně nedoporučil, protože a, asi těch pár kilometrů se jako dojít dá, případě nouze, samozřejmě. Samozřejmě ta možnost je. Tak já si myslím, že to je jako super, že člověk pak nemusí spochybňovat a klást si otázku, jestli jako je to tady v pohodě, je to legální, mm. jsem vidět, nejsem vidět, prostě má tam to vyhrazené místo mm. a může tam jako dojít přes a má i nějakou danou tu kilometráž na ten den. Jo, to je nesporná výhoda toho, že člověk vlastně ví, kam dojde, ví i díky tomu a a těm komentářům, co tam je, to třeba se hodil, hodně hodilo o, na tom jižním ostrově, kde u každé té chatky je nádrž s dešťovou vodou, což jako by Super, že člověk nemusí řešit ten, ten zdroj vody a člověk si přečte na tom faroutu, že dva dny zpátky ta nádrž byla prázdná, tak ví, že když jde kolem posledního nějakého zdroje vody, takže si prostě má vzít extra nebo si ty lahve naplnit, než, než aby tam pak byl pří, jako nepříjemně překvapen a musel se vracet, takže uh, v, tomhle, v tomhle to taky vezva. Říkal si, že Severní ostrov a Jižní ostrov jsou úplně jiné. Mm -hmm. Které jsou ty hlavní rozdíly, když bys si měl vypíchnout. Jo. Ten zásadní rozdíl je v, asi v terénu, a pak nějaké jakoby v odlehlosti od civilizace, možná. Ten severní ostrov, co se týče hajku, je celkem nuda. Říkám, jak to je. Tam většinou času jde člověk skrz farmlands, jako v lesích, kde žádné velké výhledy nejsou. na nějaký pořádný kopec se člověk dostane vlastně až jako za Hamiltonem, což je jako víc než, rozhodně víc než tisíc kilometrů. ale že do té doby celkem jako placká, často chůze po pláži, což je jako kategorie jako sama o sobě, zvlášť teda na, na té Araroa. A, takže hike je méně záživný, je to, člověk má menší radost z toho, že jako asi někam jde, nebo v mém případě mi ještě jako pršelo čtyři týdny v kuse, takže to jsem už vůbec nikam nechtělo. A, na druhou stranu je to víc zalidněná oblast, takže ty interakce s místníma lidma, kteří jsou neuvěřitelně pohostinní jsou tam častější, takže tohle je hezký na tom severním ostrově, jestli člověk víc dostane do, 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 té kultury těch třeba těch nebo jak se oni sami nazývají, než třeba na tom jihu, kde je to hodně jakoby horská turistika, no, chodí se nahoru dolů jako tisíce výškových metrů každý den a, a, a je člověk řekněme dva nebo tři dny, občas možná i čtyři od nejbližšího města, takže tam ten pocit jako nějaký opuštěnosti a tím, že člověk se musí asi spolíhat sám na sebe, no, absolutně je, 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 je docela, docela velký. A jak je to s tím jihem? nebo možná ještě jako všeobecně já jsem slyšel celkem kritiku na to, že ta trasa vede přes soukromé pozemky mm -hmm. a často se tíhají kři tam jako úplně necítili vítání. Měl nějaký nějakou podobnou zkušenost? Uh, tohle se, myslím, netýká jihu, nebo uh -huh. z drtivé většiny ne. Rozhodně se to týká severního ostrova, kde, uh, jak jsem zmínil, že se jde skrz farmlands, tak tam opravdu jdete skrz farmu. Tam kolikrát, když máte smůlu a, a, a na vaší straně plotu, kde, kde jdete, je zrovna pastva, tak tam prostě jsou krávy a koukají na vás a při tom lepším, občas jako jdou k vám, což už jako může občas být. Uh, trošku strašidelný. Uh, myslím si, že to bylo, nebo je to pořád akceptovatelné z hlediska těch jakoby, majitelů té půdy. Tam vlastně, když jdete skrz tu farmu, tak oni tam pro ty hikery připravili jako schůdky, abyste jim ty ploty zničili, jako nezničili, když to přelezáte. tak to tam všecko je, Jenom je na to právě ten oranžový trojuhelník, aby jste věděl, že tenhle ten žebřík je jako pro hikera, aby to přelez a, a, a věděl, kam má jít. co uh, jsem se měl možnost bavit s pár, s pár farmářem z okolí, tak Uh, bude asi výzva pro, pro organizátory té Arory, aby to udrželi, jak to je, protože tím, že jim tam v minulosti šlo 500 lidí ročně, tak to jako byli schopni akceptovat celkem v pohodě. Letos tam, jako pokud vím, registrovaných bylo asi 4 tisíce a takže odhadem tam jako druhá půlka ještě bude jako neregistrovaná, jo, je jako úplně masivní rozdíl a, a asi rozdíl, že vám chodí po poli jako 500 lidí a, a jako tisíce lidí, jo, takže to asi uvidí, uvidíme v budoucnu, jak, jak se s tím vypořádají. Ale že bych tam byla asi jakoby hackeri se můžou cítit divně, když jdou jako někomu po soukromém pozemku, ale asi jako, vlastně nejsme v Americe, aby vás tam někdo zastřelil, jako někam lezete, takže to se asi nehrozí, je jako asi možná hrozba, že vás tam potrká nějaký bík, jako kdyby budete smůlu bude tam, ale tak prostě ten plot musíte přeskočit na druhou stranu, no, ale v zásadě já jsem ten pocit úplně neměl. Hmm. Ale jako jak říkáš, tak z toho pohledu zase těch jako vlastníků těch pozemků, tak se jim jako vůbec nedivím, protože ano, je rozdíl, když ti tam hmm. přijde, projde jako pět lidí, ale hmm. tisíce, kteří jako ti to po dešti prostě hmm. jako zválcujou hmm. a nedej bohu, že ti tam necháješ ještě nějak jako méně svědomití, jako nějaký nepořádek. Já souhlas, no. jak říkám, asi uvidíme, jak se s tím vypořádají ty organizátoři, nebo jak je nazvat, to je z té Arora organizace. Dosud jako bylo vidět, že tam ta schoda je, že oni dovolují těm hikerům, aby tam lezli už kvůli tomu, že tam pro ně připravili ty ty schůdky přes ty ploty. A snad to, to vydrží. no. Když by si měl charakterizovat jich, tak čím se hlavně liší e, od toho severu? E, asi jedno slovo by bylo převýšení. Ten sever je celkem placká, nebo minimálně tak, jak kde ta Arora je, je to celkem placká na tom jihu je to nahoru dolů, nahoru dolů a zase je to jako stokrát větší zábava. Který nejvyšší, nejvyšší, jako bod třeba je na té trase? Uh, leží konkrétně, nebo, nebo i do kterého se jako nejvy, nejvyššího bodu podíval? Uh, nejvyšší bod se nazývá Stek Sedl, má myslím nějakých 1900 metrů. Ty vrcholy předtím jsou na tom dost podobně, a že to není, že by to uteklo 500 metrů, takže se člověk dostane v nějakých 17, 18 se docela jako pravidelně. Nejvíc bylo těch teda 1900, což je jedno z mých oblíbených míst a, ta část, vlastně, která hned následuje. A tomu se třeba no, můžu odpovědět i na, na nějaký nějaké třeba stížnosti hikerů, kde často te Aurora jde má, kde to nedává úplně smysl, což je třeba, vy si tak dopůjdete, tak až vylezete na stek sedl, tak nechoďte to, co říkáte Aurora do údolí, podél potoka, když jsem normálně pohřebenu, je to desetkrát snažší a máte desetkrát lepší výlet. Takže je taková a tohle jako by trošku by dost charakterizuje tu, tu, tu té aroru, jak je. Já nevím, jestli to jako by ty organizátoři dělají schválně, aby to jako bylo těžší ještě než to je, a, ale to fakt místa, kde zvlášť, když člověk používá ty topomapy, tak prostě vidí, že tam jako je nějaká jako gravel road, nebo jak to, jak to nazvat, která se dá použít a, a je to lepší, snažší, lepší výhled, než, než aby vás jako někdo tahal, tahal jako do bahna, no, který tam je bohužel fakt všude. Takže výběr te konkrétní jako trasy by se dal vymyslet asi jako lépe než je oficiálně teďka stanovené jako přechod. Jo, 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 asi, jo, určitě by se našly místa, které by se daly, řekněme, optimalizovat. Vrátil bych se zpátky k tomu terénu. Hmm. A když by si to měl nějak charakterizovat, tak co je ten jako nejčastější terén, který prochází, že je to právě horské prostředí, jsou to nějaké jako džungle, nebo jestli to můžeš jako rozdělit trošku na ty jako ostrovy. Jo, asi první jako typ terénu, kde bych měl říct jedno slovo, tak řeknu bahno. Mm -hmm. To je asi synonymum té a jako musím potvrdit, že jsou opravdu místa, kde, kde člověk jde pět hodin, jako pokud, pokud nikdo to má ještě dobře, ale většinou jedna v bahně. A liší se to zase sever jich, uh, severní ostrov, takový ty farmlands, taky většinou jako, bahínko. Um, bohužel je tam docela dost uh, roadwalkingu, což spousta lidí nemá rádo, jako včetně mě, takže jestli tam někdo vynechával nudné části, tak to většinou bylo uh, na, na, těch, na těch uh, cestách. A, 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 on trošku přirozeně je k tomu člověk, jakoby, jak se říkal, nucený vesmírem, Kolikrát se mi stalo, že jsem šel jako po silnici a, a mě zastavilo auto a nabídlo mi, hele, protože jako po silnici tady tě někdo, někdo se razí a je to nebezpečný, tak a ti prostě odvezu těch pět kláků, kam potřebuješ. Když jsem byl na tom dobře, no, tak jsem řekl, že si dojdu, když ne a pršelo, tak je člověk nutkání jako do toho to auto, sednout samozřejmě a, a, a tu silnici, kde fakt nic není, kromě jako té silnice a louky, tak tak vyrechat, no, ale snažil jsem se to dělat jako opravdu co nejméně, ale No, ale děje se to a ty, ty místní prostě o tom vědí a snaží se těm i třeba pomoct, aby, aby aby nebyli tak zničený. No. A jak jsi užíval nebo neužíval chůze po plážích? A mě to paradoxně zase tak nevadilo. A možná to bylo i tím, že tím jak jsem šel vlastně soubou, tak jsem na 90 Mile Beach, která mimochodem nemá 90 mil, ale možná kilometrů. E, ale venuje se tak každopádně, začíná, tak jsem byl ještě jako by plný elánu a entuziasmu, a, ale musím říct, že to mě přišlo hned. Druhý den už je to přešlo, třetí den už byl, byl horší, vlastně tím, jak se tam jde od o, místa k místu, tak ten první den je docela krátký, to má to je třeba 15 kilometrů a pak je to 3x30. Takže těch druhý den už všech 30 je znát na, na té pláži, jako puchýře, to prostě, myslím si, že je nemožný že se tomu vyhnout, ten písek se on do těch bod dostane a jestli se nechcete zastavovat co pět minut a tak se to vyklepává, což jako nechce nikdo, tak, tak ten vyhnutelně ty puchýře tým budete a je to nepříjemný a je to prostě začátek, nejste, nejste zvyklí na, ten, na, na tu porci kilometrů, takže ten, ten, třetí den, těch druhých 30 už už člověk těch posledních tři kilometry jako tlačí fakt na vůli, a zase těch posledních 30 už člověk jako ví, už aspoň vidí, uh, vidí ten cíl, vidí, vidí to město, že tam má to pivo a, a, a tak. To, ta pláž je, ona není těžká na chůzi, protože naštěstí většinou ten písek je celkem, celkem tvrdý, takže se na tom dá docela dobře jít. Co v čem je to náročný, je, je asi ta mentální stránka, kdy ten výhled se vám vlastně nemění. A vlastně pořád koukáte na, ten, sam, na ten, na ten na tu samou perspektivu, takže máte pocit, že jdete půl hodiny a a ušli jste 4 km nebo něco takového a, pak se podíváte na, na hodinky nebo na nějakou navigaci a zjítíte, že jste ušli třeba 600 metrů, jo, takže v tomhle je to náročný. Ale osobně teda zažil jsem určitě horší části, než, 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 než byl ten beach walking. Tím, že vlastně jako Nový Zéland je poměrně odříznutý ostrov od jako zbytku světa, jaké tam je počasí a všeobecně jako podnebí a jak si zažil třeba nejextrémnější jako podmínky? Mm -hmm. uh... Pokud vím, tak severní část severního ostrova sahá do subtropického pásma a zbytek je mírný, takže řekněme, jak u nás. V se to liší, tak obvykle bývá na ostrovech, je, jsou, jsou, jsou časté strážky, zvlášť na tom Zélandu. Já jsem tam, co mi teda někdo říkal, zrovna dorazil v období, kdy tam byly největší deště za posledních 20 let, což, což byla celkem smůla. Ale obecně na tom ostrově se dá očekávat to, co tady říkali jako by místní Zelanděni, že je hodně typická je věc, že přijde déšť z neladání prší jako by, to těžce 10 minut a pak to zase zmizne a, a, a svítí slunce a pak třeba zase za 3 hodiny prší 10 minut a tak. Takže takový jako jednorázový, nebo jak to říct, přehánky, to je celkem typický pro Zeland. Já nemůžu být toho svědkem, protože jak jsem říkal, mě prošlo čtyři týdny v kuse, takže, takže bohužel tady, tady, tady to mě potkalo, na druhou stranu mě to potkalo na severním ostrově a pak na jižním jsem měl dva měsíce, vlastně každý den vlastně perfektní počasí a takže jsem z toho vyšel vlastně dobře, no. tak asi by mě to mrzelo víc, kdyby to bylo naopak, kdybych na severu měl slunce a na jihu jsem, a zvlášť asi by to bylo pětkrát těžší, kdyby ten déšť a ty a vítra, a ty nepřízně počasí mě potkali někde, někde na vrcholku nějaký hory, než, než když vás to potká prostě někdy v nížině, no, tak se to dá, dá určitě přešít líp. No. Jaký rozsah teplot se tam jako pohyboval podél nebo jako počas tvého přechodu, protože na to je navázané jako vybavení, které jo. člověk sebou musí jako táhnout. Aha. Já jsem, když vezmu nejvyšší, nejnižší a to je fakt můj pocitový odhad, bych řekl, bylo minus jedna, minus dva mhm. a Přišlo by, že bylo 50, ale to bylo, bylo, bylo asi 30, bych řekl. asi no. ta vysoká vlhkost jako... Ani ne vlhkost, já myslím si, že vlhkost mi přišla v pohodě, třeba uh -huh. když jsem v Tajsku, tak to se vůbec nedá srovnat. Uh -huh. a, a vy, když jste v lese, tak ano, tak propodíte jako za 20 vteřin. Co tam dělá, jakoby potřeba se natávat, dávat pozor. Nový Zéland možná už je to lepší, ale vím, že měl docela poškozenou ozonovou díru kvůli výbuchu sopky na Tonze pár let zpátky. A takže to slunce tam opravdu jako peče, jo? takže mm -hmm. to 50 to je jako úplný základ, aby z té padesátky, člověk z 10 minut fakt, fakt jak, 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 jak rak. Když už to nakousnu, že po covidu je tam jako celkem velký boom, co se týče ostatních hajkrů. Mm -hmm. Jak jsi to vnímal ty, na jedné force jsem viděl, to bylo myslím, na pláži, jako kde bylo snad jako 20 dalších mm -hmm. stanů, a z jakých zemí tam třeba ostatní hajkři nejčastěji jezdí? Veselá otázka. Uh, no v Němci, no. <laughs> uh, no, jako bylo to terč častých vtipů mezi hajkerama, že já jsem docela často vtipkoval, že, že zavolám na ministerstvo obrany tady k nám, a že je čas zoutočit na Německo, protože všichni Němci jsou na Zélandu <tnak> a, do, do, de a jdou, de, Ararou, no, protože občas to tak opravdu působilo. Takže já řekl, že třeba z deseti hajkrů sedm Němců, šest, dva Holanděni, to bylo taky docela dost, mě překvapilo, a pak taková jako směská, docela dost Francouzů, Australanů, Američanů, Kanaděnů, Čecha jsem potkal, nebo Češku teda jsem potkal vlastně jenom jednu, která to šla a to ještě byla jako by holka, která už tři roky na tom Zélandu žije, takže, takže, jsem byl jako, samocen. A chodil jsi sám, nebo jsi se jako snažil někoho jako uh, držet, nebo najít hmm. nějakého partiáka? Vždycky to nějak vyplynulo ze situace, ale drtivou většinu času jsem šel sám, ta výjimka byla třeba zrovna na Antimal Beach, kde jsem hned první den potkal jednu holku uh, z, z Velké Británie. A tomu, že byla asi o dvě hlavy menší než já, tak měla úplně stejný tempo. A což jako, to bylo asi pro mě to zásadní. Jo. Nesnáším, když někdo čeká na mě. A stejně tak nesnáším, když já čekám na někoho. A vlastně jsme šli úplně stejným tempem a bylo fajn se jako s někým povídat, ono to pak utíká líp. A pak jsme se nějak rozdělili a, a od té chvíle jsem většinu času šel sám. Mě to vlastně vyhovuje, no, tak člověk si zastaví, kdy chce a vlastně má žízeň, tak, tak se napije, ten druhý třeba zhruba nepotřebuje nebo nechce. A... Takže můj případ byl, že jsem šel sám, viděl jsem skupiny, které začaly na Cape Ringa, což je teda startovní místo, a skončili spolu za po více než čtyřech měsících. Pro mě to není, je to asi možná jako filozofická otázka, ale je to asi moc jak normální život, jo, tím, že jsem jako odjel pryč z toho normálního života, ti se člověk jako baví každý den se stejnýma lidma dokola, tak to je trošku moc normální život, takže a chtěl jsem být, být trošku sám, takže uh, jo, větši, většinou, času sám. Když by si měl vypíchnout, vypíchnout, nějaké úseky nebo místa, které tě uh, zaujaly mm -hmm. toho jako trailu, nebo jako nejraději vzpomínáš a naopak na ten největší hnus, <laughs> A zároveň ještě ty si asi to bylo před nahráváním Zmiňoval, že jsi jako fanda uh, pána Prstenu, Tak jestli se spodíval na jo. nějaké tyhle ty jako legendární místa. Protože mm -hmm. uh, vlastně celá tri trilogie pána Prstenu se nahrávala na Novém Zélandě. Je to tak. Uh, zmíním asi tři místa, které ve mně utkvěli. Uh, první z nich je Tongariro National Park, kde už trošku jako mi toho pána Prstenů vlastně vám v Tongariro National Park je asi za mě nejkrásnější místo, kde jsem kdy byl. Je to jakoby, známá oblast, právě je tam Mount Kangaroo Ho'e, která je předlohou Hory Osudu z Pána prstenu a na tu se dá, ne přímo na ní, ale ten, ten, ten ta tůra jde taky nahoru na vlastně, jako kopec, který je hned vedle, takže jsou tam ty sopeční ty jezera nebo jak to nazvat s tou modrou vodou a, a musím říct, že za mě jako číslo jedna, co se týče výhledu a obecně jakoby toho, jak na člověka působí ta monumentálnost, ta sopka, ta sopka, je stále aktivní, takže tam i trošku jako můžete mít pocit toho nebezpečí, to asi fakt může bochnout kdykoliv, ale naštěstí to jako nebyl můj případ. Takže takže Tongariro to rozhodně nevynechává. Součástí Tongariro, takže změnil jsem ho do osudu, součástí Tongariro je i Taiwaki Falls, omlouvám se, jestli jsem to neřekl přesně, ale když se vyhledáte Golum spůl, jako Glumovo jezero, tak to je taky součástí toho, je to trošku zacházka z TA, ale určitě se to vyplatí. A tam se natáčela ta scéna, jak chytá ryby nebo něco takového, takže je tam jako must tam pokusit udělat nějaké skrčení nebo, nějak, replikovat něco to scénu. Je to tak, takže to, to je druhý místo. A když odskočím od pána prstenů, tak pak oblast Nelson Lakes, to bylo taky fenomenální místo, hodně od civilizace, zajímavá infrastruktura, jsou tam ty chatky, takže člověk to nemusí modřešit, že se může pak užívat ten hiking nahoru, dolů, hodně horských jezer, když člověk vylez na ten, na ten summit nebo na ten vrchol a podíval se, viděl pod sebou ty, ty jezera, tak to bylo jako úžasný. A pak asi teda oblast, pak oblast Lake Tekapo, což jsem vlastně zmínil potom tom, výstupu na ten Stake Saddle, tak to taky jako bylo, bylo hodně působivý, uh, hodně působivý místo. A z toho pána prstenů zase můžu vyjmenovat konkrétně. Zmínil jsem teda Orosudu, ten golum Udělal jsem si Dítor do Hobitína, protože můžete jet na a nejít do Hobitína. Uh, pak to bylo, ono to asi jako nestojí úplně za zmínku, ale ve Wellingtonu, když, jdete do městského parku, normálně uprostřed města, tak tam se natáčely scény z Isengardu. A pak teda ještě místo, který taky bylo monumentálně, zapomněl jsem na něj, je, jmenuje se to Mount Sunday, a tam se natáčely scény z uh, Edorasu, respektive teda z Rohanu a ty jde vlastně tři kilometry kolem toho samotného Mount Sunday, Mount, Mount Sunday a to taky jako musím říct, že mělo, mělo opravdu, mělo opravdu jakoby sílu to místo a ať už jako jste nebo nejste fanoušek toho filmu, asi to vidět asi ani nemusíte, ale ta, ta, ten pocit, že máte velkou řeku vedle sebe a jste obklopený těma vrcholama, je, byl, to, bylo, to byla vezva. Naopak, když bych se zeptal na místa, na které se spodíval, ale nejraději by se na ně nepodíval, tak které to byly? Uh, to jo, popravdě se asi se trošku jako vytěsnil. Uh, asi to byly místa, kde jakoby, tam, jakoby náročnost toho trailu byla úplně jako mimo... Jako, já jsem jako nikdy, nikdy nebyl, jo, tak se jako trošku <laughs> soudím, ale v porovnání s tím, co jsem kdy viděl, tak to opravdu bylo jako mimo, mimo a to byly zase ty místa, kde člověk jako tři nebo čtyři hodiny fakt šel puť v bahně, nebo přelejzal spadlé stromy a nebo obcházel sesové půdy a to jako to je jako moc nebaví, no. Tak a ještě to jako třeba v lese a ještě tam prší, takže to byly, to byly ty části, kdy, kdy člověk se jako psáhnul jako na dno, no. A že by tam bylo jako vložně hnusné místo, no. tak ty města jako nejsou úplně záživný když skrz to jdete ale zase tam máte to pivo, takže máme vlastně dobře, takže asi jakoby ty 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 místa, kde hodně bohužel typický pro pro, se, pro severní ostrov, schovaný v lese, takže když svítí, tak je vám mega horko, když vám prší, no, tak jste mokrý, špatný terén, jako neudržovaný a, a vlastně nic nevidíte a ta odměna vlastně, a to je třeba, řeknu to rovnou, protože to je docela hezká jako my myšlenka, na Jižním ostrově jste jakoby, odměněni za to vaše úsilí. Na severu to tak jakoby, není. Jo. Na tom jihu se asi máknete víc, protože musíte se drápat do těch, do, těch, do těch, výšek, ale jakmile tam vylezete, no, tak prostě máte ten kouzelný okamžik, kdy se koukáte dolů a, a cítíte se dobře, že jste to jako zvládli a kocháte se výhledem, zatímco jako ten effort, že pět, pět hodin jdete v bahně, je odměněný tím, že jdete jako do dalšího bahna. Takže, <laughs> <laughs> takže, takže, takže tak, no. Takže se vede jako fakt hodně o hlavě. A ona asi být nemusí, já ze mě jako by mluví to počasí, jo, ale, ale jako nevěřím tomu, že ty části někdy jako jsou suchý. Jo. To, hmm. to, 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 I když jsem si jako četl nějaký články nebo lidi, co to šli předtím, tak prostě všude to bylo dokole, jako mat, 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 takže to tam prostě je a přece jenom ten, je to, ty deště tam jsou, takže a jestli je to v hlavě, asi, asi je to v hlavě, no. a, a, asi víc, než ten jestli, jestli jste člověk, který jako podobně že potřebujete mít trošku tu odměnu za, za, to, za to úsilí, tak, tak ten jich je vaše místo severné, pokud jako jste komitit k tomu, prostě to dáte, vám jako jedno, jestli jdete skrz jako bahno nebo ne, no, tak pak, pak, dobře pro vás, no. mě, to tak, mně to tak nebylo. No. Jaká tam je infrastruktura měst v blízkosti toho trailu a na jak jako dlouho jsi často musel nakupovat jídlo? Mm -hmm. Typicky, kdybych úplně zprůměroval, celou tu TA, tak by to bylo pět dní. Uhum. Čtyři až pět dní. TA, a myslím si, že to je schválně, kde hodně jakoby mimo zaběhnutý města nebo větší města, a je to určitě dobře, protože přinášíte těm místním prostě třeba nějaký výdělek a těch hikerů, jestli jich bude přibývat, tak ty místní se třeba minimálně přivydělají tím, že tam přijdou hladoví hajkeri a jsou určitě schopni utratit <laughs> i nějaký zajímavější obnos peněz. Uh, typicky je to menší městečko, kde je jeden jako 7 level nebo jeden four square nebo uh, obchod tohohle typu, kde se ten resupply dá udělat uh, s nějakou kreativitou a pak jednou, řekněme, za deset dní jako větší město, kde je v jejich případě buď Countdown nebo New World a, a, řekněme jako alternativa našeho Teska nebo řekněme podobného řetězce, kde ten resupply je jako za prvý dvakrát tak levný. Uh, dvakrát tak ještě jednodušší, protože ten výběr je větší. Ale typicky jsou to takový, si jste někdy jako viděli, nějakým jako středu západem v Americe, tak to takové typické město je jedna dlouhá jakoby, hlavní třída a nižší baráčky nebo baráky po, po, po straně po té jedné hlavní ulice a to je vlastně všechno, takže to je typický na severu, na jihu, tam jich se liší v tom, že jak jste vlastně v horách, tak většinou pro ten resupply si musíte dostupovat. Mm -hmm. Anebo Což zase se vracím k té otázce na ten resupply uh, obecně. Je tam pasáž, záleží, jak rychle detail, ale řekněme minimálně dva týdny, možná až tři týdny, kdy pokud teda nestupujete do měst, což nebyl můj případ, tak uh, si musíte poslat balíček s jídlem sami sobě. Uh, jsou tam horské lodě, nebo jak tomu říkají, jsou na to připravený, no má to i na webovkách jasně, jestli jste ty je high je adresa. Takže víte, že budete 6 dní z bodu A do bodu B a mezi bodem B a C žádný obchod není. Takže si tam pošlete jít do balíček s jídlem a ten si vyzvednete a pokračujete dál. Alternativou je teda z toho bodu B, ať se to je srozumitelný, to, si zavolat ágo, nebo se nikdo nedělá. To je to stopování, to třeba té infrastruktuře taky trošku se jako vrací. Public transport nebo obecně veřejná doprava neexistuje nebo prakticky neexistuje. Takže ten, to stopování je asi číslo jedna a musím říct, že to je extra snadný. Zvlášť, když máte, když jste trošku, jako vypadáte trošku jak bezdomovec a, a máte, máte, máte batoh a, a, chlapy teda fousy, tak, tak prostě asi to na ty lidi působí trošku jako, že nejste nějaký jako blázen a jste prostě hiker, který potřebuje někam odvíz a, a, zvlášť teda v countryside jsem jako nikdy nečekal díl než třeba jako 10 minut, většinou to bylo první auto, který jelo kolem a, a to zastavilo. To, že je taková trochu opačná psychologie než v Česku. <laughs> Takhle asi jako jo, no, asi v Česku jo. úplně moc lidí nezastaví. Je, je, já jsme se to bavili dost často, protože tam jako dost bludí z Evropy a zvlášť jako, myslím si, že obecně v Evropě jako stopaření není jako úplně běžný. Hmm. A, a, já jsem jako stopaření nikdy nevzal. A, ale možná to jako přehodnotím, protože zase, jako, když trošku filozofujeme, jako ten pohled na tu věc rozdílný, že u nás když potřebujete z Prahy do Brna, no tak prostě vydáte pár, nebo několik dneska stojí a víte, že ten autobus vám jede každé půl hodiny, jo. A tomu zelánu, když prostě potřebujete od někud někam, tak vám jede autobus, když máte ještě stít a hmm. jako vůbec tam nějaké je, což jako není vůbec pravidlo, tak vám jde jednou za den a možná jenom jen, jen, jen ve středu, jo. A, a ty lidi vědí, že to tak funguje a vědí, že prostě bez toho auta si člověk jako fakt na některé místa nemá šanci podívat vůbec že ta ochota tam někoho vzít jako stopaře je, je desetkrát jako stokrát větší, než, než u nás. No, u nás je to trošku, je člověk divný, že nemá kilo na bus a <laughs> na tom je to je to normální, jo. Když by si měl zmínit nějaké největší fuck -upy nebo nepříjemné situace, do kterých jsi se dostal, nebo které se ti staly, tak mm -hmm. na které si vzpomeneš? Vzpomenu si vlastně na dva, možná když bylo více, jo, ale dva byly fakt jako major. Major fuck ups, jak jsem předtím ukazoval ten tu ten oranžový trojúhelník Tak jasně, já jsem Žil v dojmu, protože to tak bylo, to byla to moje realita Že oranžový trojúhelník je prostě TA darová Takže jsem byl měsíc se zvykle jít za oranžovým trojúhelníkem Prostě jít za oranžovým trojúhelníkem je správná věc, protože to vede kam, kam člověk potřebuje Nicméně Uh, je tam místo, jmenuje to Pirongia, je to za, za je to první, řekněme, jakoby, vyšší výstup vůbec na TI, pokud jdete teda soubou, nebo první výstup na Severním ostrově. Není to nic jako dramatický, je to třeba 1300 metrů, myslím, uh, ale jako zase jako kořený, bláto, všechno, takže to zase jako není, není úplně procházka do sadem, ale určitě jako datelný. Samozřejmě pršelo. A Pirongea je jedno z mála míst na Severním ostrově, kde je chatka, je teda na jejím vrcholu, Nicméně já jsem se rozhodl, že v ní zůstávat nebudu, protože by to byl jako krátký den. To, je to základní tábor je jako by na úbočí té hory nebo toho kopce, takže vylíz tam řekněme tři hodiny. A já jsem začínal většinou šest, tak jsem si říkal, ale já tam devět tam dolezu a pak jako budu z okna až do večera, tak to, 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 není úplně zábava, tak jsem se rozhodl, že budu teda pokračovat dál a dojdu vlastně až na to další kempovací místo a to byl teda plán a už že teda pršelo, a byla zima. No nicméně, já jsem teda vylez nahoru do, do té chatky. Spousta Hikerů se, nebo většina hajkerů se rozhodla, že tam zůstane. A jsem si dal jenom oběd a, a že budu pokračovat. Výjdu z chatky a vidím oranžový troúhelník. Tak, tak jdu za troúhelníkem a další, další, tak asi jdu správně. No, vůbec se nenapadlo, že že nejdu správně, hmm. protože to už jako odhaluju tu story za tím, že oranžový trojúhelník není ta Araroa, ale je, to, je tak značeno spoustu dalších trailů, který, <laughs> který, který tam jsou, právě od uh, Department of Conservation nebo od těch jejich rangerů, řekněme. No a tím, jak jako prešelo, tak mi nefungoval display, abych si zkontroloval gps tak jsem naivně jako šel přes další jako dva vrcholy mimochodem, tak jsem se jako jak říkal pro sebe, co jsem nadával, jakože už mám jít jako z kopce a furt jdu jako do dalšího kopce. No a tak jsem nakonec jak se stoupal z pastí hory dolů a časově řekněme čtyři hodiny, Takže teda jsem se konečně zastavil, že se nám jako tyčinku a, a zprovoznil jsem telefon do stavu, že se mi objevila ta GPS, kde jsem a, a to byl jako nepříjemný moment samozřejmě zjistit, že jsem úplně jako někde jinde, když bych měl být. A takže v chvíli jsem nadával, chvíli jsem přemýšlel, jestli si zlomím ruku nebo něco, <laughs> asi, abych mohl použít PLB a zavolat si vrtulník, ale, ale nakonec prostě dnes bylo mi nic jiného, než se vydrápat zpátky na, na ten vrchol, kde, kde, byla chatka. A, a taky jsem to přežil. V finále musím zpětně říct, že jsem byl docela rád, že se to stalo. Že vlastně jsem vždycky měl jako hodně pochyby o tom, jestli jsem schopen dát ten jich, protože to je jako fakt docela jako náročný. Pro netrenovaného člověka určitě. Ale tohle jakoby, fakt jsem přepnul do jako módu a, a jako, přestal mě polet nohy a si to jako vydrápal jsem se zpátky. Jo, nějaký, jako, třikrát rychleji než před tím, Jo, takže uh, to mi jakoby, trošku ukázalo, že ten, ta hlava jako, většinou to zdává jako první. No, takže to tělo fakt určitě může. To byl jakoby, jeden ten fuck up, druhý, ten je, jako, hodně vtipný, ale já jsem se teda nesmál, když se to stalo. Uh, já jsem měl všechny věci rozdělené do drybagu, Měl jsem drive s jídlem, drive s oblečením, drive prostě s dalšíma věcma, s elektronikou třeba. A tohle byl první den Tarado Ranges, což si myslím, že je určitě nejnebezpečnější místo celého toho trailu. Asi můžu demonstrovat, že tři týdny po mně, co jsem tam byl, tak to někdo umřel. Okay. A, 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 jako tam, myslím si, že no, nechci tahat ne, jako v čem? Nebo? Je to nebezpečný kvůli počasí, tam může přijít sněhová i v létě, silný vychry, pak samozřejmě podmínky toho trailu, kde jakoby, když tomu přidáš ten fakt, že máš jakoby, neudržovaný trail jako zarostlý trávou, kde se ti to jako, motá kolem kotníků a, a jdeš po jako, takhle úzkým jakoby, řebenu, tak, tak jako, stačí blbý krok a, a, a neštěstí je na světě. A tohle jakoby, jakoby, spíš to místo, kde to bylo to byl první den, takže to byla jako docela pohodička, no tak škrábu se nahoru, si, zastavil jsem, si jsem se na oběd a vědám, si už do bahno, že jo, tak nechtěl jsem drybek dávat do bahna, tak jsem si ten drybek s oblečením povesl na větev, sednul jsem si, a čal jsem jíst a najednou slyším prasknutí. Odhýdnu se, ta ty se zlomila a můj dryback se doma kutálel z toho, z toho hřebenu po tom srázu, prostě viděl, jak tam skáče, že já jsem jenom stál, říkal jsem sí, si, přišel všechny hadry, jo. No. <laughs> co budu jako dělat, no tak jako nezbývalo nic jiného, než, než, to prostě Aha, si proto zkusit dojít, já jsem ho neviděl, mimochodem, já to prostě zaučilo někam do lesa a bych měl smůlu, tak mi to fakt odletí jako zpátky do města někam, ale naštěstí se to zaseklo někde v okeř, takže jsem po půl hodině, kde jsem to tam pak musel slíst úplně jako nesmyslným křoviskem našel a vydrápal jsem se zpátky a zrovnašel našel kolem nějaký jiný hiker, který to koukal jako zablázn, jako kvůli se to vyles. A to byl asi druhý, druhý takový fakt jako fuck který, ale jako přežil bych to, no, tak prostě bych došel zpátky, bylo to první den, jo. jo. Ale, ale jako naučil jsem se, že se drybagy jen na jako nevětvě nevěšej, pokud si to aspoň jako nevyzkoušíš, že, že to není suchý nebo něco, no, takže od tý, od jsem to neudělal. Tak to bys měl asi jako nechtěný hodně velký ultralight, teda bez oblečení. To je, pravda, no, to jako bych chtěl jenom jako jednou tričko, no, tak jako možná tam byli nějaký jako ultralight fanatici, tak jako viděl, viděl jsem jich dost, a, ale podle jako, že bych dal TJ, bych byl asi rekordman, jako TA bez vlečení, no, teda s jedním kusem, bych si zapsal <laughs> do historie, teda. Ty jsi už zmiňoval nějaké nebezpečí, Je tam třeba nějaká zvěř, které by se člověk mohl bát, kromě třeba ptáka kivy? Tak toho se, toho se bát nemusíš, on se jako bohužel se jako bojí on tebe. On, on je za první noční, tak, Aha. takže jako pokud, a, a, chodilo se spát v 8, že, tak všichni známe Hiker Midnight, takže tak samozřejmě platí na Zélandu, takže v všichni jako byli zalezí ve stanu a kdo by chtěl jako pátrat po kevim s nějakou čelovkou, ještě jenom s tím červeným světlem, aby z toho nevyplašili, tak ta šance fakt moc velká není. Vlastně jediný místo, kde si myslím, že on no, není, není, jediný, ale kde máte reálnou šanci ho vidět v je Stewart Island, což je třetí ostrov Jižního, Nového Zélandu. Všichni znají severní jižní, ještě je tam po tím je to jako tisíc, ale ten třetí je pořád jako vidět na té mapě a tam, tam jich je fakt hodně a ta šance ho vidět je. A zpátky k té otázce, vlastně Zéland je op, v tomhle úplný opak Austrálie. Všechny ty potvory a obří pavouci a hadí, všechno je, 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 je v Austrálii na Zelandu není vlastně vůbec nic, co by člověka mohlo ohrozit. Vtipná, jakoby fun fact je, že Nový Zéland je, myslím, druhý na, druhý, na žebříčku nej, nejbezpečnějších uh -huh. míst na světě. Prvně Island. První, Zeland je druhý jenom proto, že se tam vyskytuje nějaká ústřice, když na ní šlápnete, tak vás jako může jako žáhnout nebo něco. <laughs> Takže jako, to je jediné, za to dostal jako půl bod nebo jako mínus, že hele, Island nemá ani tu ústřici, tam je takový úplně safe, ale a jo, takže co se týče zvířat, tak ne, to, je fakt úplně v klidu. Akorát vás potravují mačice, že vám chtějí sežrat jídlo, jako ještě vám lezou do věcí, jsou tam veka, jsou jako ptáci, taky chytrý, taky lezou, snaží se získat nějaké jídlo, ale by vyloženě člověku mohlo něco ublížit, že na něj zoutočí, tak, tak tam není nic. Tak jsem slyšel, že se týče kriminality, tak tam jako je úplně jako minimální kriminalita na Novém Zélandu. Um, a že i policajti tam chodí jako neozbrojení a... Já jsem úplně neskoumal, jestli policajti jsou ozbrojení. Tím, že ta země dost vychází z Anglie, tak bych to asi i čekal. Uh, kriminalita, já slyšel jsem od místních kivíů, že je s tím trošku trouble, to jsou jako nějaký motorkářský gengy a jako varný perník, už se tam zjeli, takže tak se děje, bohužel. Uh, osobně jako, po, jako vtipná příhoda, že já jsem, když jsem doletěl do Oaklandu, tak já jsem se seznámil ve s Rakušákem, který tam letěl na Working Holiday. A takže máme školo 40 hodin letu za náma, tak půjdeme do hospody, no, jsme šli do hospody na pivo a hned nás tam jako napadal nějaký jednoruký bezďák. <laughs> a prostě jsme se asi jenom koukali, že, <laughs> <laughs> jsme přijeli jako na Zeland, okay. jako nejbezpečnější země na světě a hned první, co se nám tady stane, tak nás tam jako jednoruký bezdomovec jako napadal holí. Napadal. Tak... Tak něco, jako samozřejmě jako vyhodili ty zaměstnancí ty restaurace, ale, ale to bylo jenom takový na odlehčenou, že ten začátek byl to jako zajímavý, ale pak já si myslím, že tam lidi ani nezamyká jako obecně. No. Je to, to jako fakt, fuck, fuck safe, fuck safe, v země. Když bych se vrátil ještě k těm zážitkům, tak kromě na těch jako nejhezčích momentů, s kterými asi jako nejlepší zážitky, tak na co Nejra, nejraději vzpomínáš, nebo co ti nejvíc z toho přechodu jako utkvělo uh, hmm. v paměti, ať už je to třeba nějaký jako komplexní zážitek, jako všeobecný, anebo nějak jako jednotlivé uh, momenty. Jo, uh, zmíním asi toho víc. Uh, zmíním první věc, která mi utkvěla v paměti a, a vlastně nechal jsem si to i vytetovat. Uh, odhalím jako svoji psíchu, ale budíš, tak jsem příjemný člověk. Uh, já jsem dost dlouho trpěl na deprese, vlastně užíval jsem na to i jako antidepresiva a tak dále. Na Zélandu od té doby, co jsem tam přijel, jsem jako prostě, prostě přestal brát. No, a když člověk tak, tak se mu spí dobře. Já jsem tam měl hlavně kole spánku. Mm -hmm. Nicméně, kdo si třeba prošel něčím podobným, tak zná ten pocit, nebo jakoby, ne, no, zná ten pocit, že ten pocit štěstí, což lidi, kteří jsou, řekněme, normální v tom, tom smyslu, je, je jako je normální, nebo to celkem často, cítí se že šťastný. Jo? Pro člověka s nějakou takovou jakoby, indispozicí nebo jak to říct, diagnózou je, je pocit štěstí vzácný. A u mě to opravdu bylo jakoby, hodně zácná věc. Jako, kdyby se vybavil pocit štěstí za posledních pár let jako vyloženě, tak asi nevybavil. A nicméně, když jsem se po dní teda vyšplhal na uh, vrchol toho Tongaríra, tak uh, a otevřela se ta, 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 ta epičnost toho místa, tak plně by pro mě vstoupilo to štěstí a, a, pro někoho, kdo na to není zvyklý, tak to opravdu musím říct, bylo jako skoro jako extáze, jo, jsem prostě stál, koukal jsem se na to, úplně vybroval celý, nebo jak to popsat, takže a, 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 nechal jsem si to teda vytetovat, abych měl připomínku, že, že takovýhle věci jako je cesta a, a že ještě nejsem úplně jako ztracený případ, takže to je jakoby, kromě toho, že to je místo, tak pro mě je to důležitý z tohohle důvodu. Mm -hmm. a, zmíním abych to zmíním, abych nekecal tři hodiny úplně příhodu, která se mi stala, kdy z, já jsem dostal nabídku od jako, Kiviu zůstat u nich jako třeba přes noc na večeři a může si už dát sprchu jako, 20 krát Já se to fakt často, oni rádi pomáhají, ale většině z toho příhoda, kdy mě pozvali vlastně 23. Uh, prosince uh, ve vlně normálně, lidi, ale deštý je, hey, jo, máš plány na Vánoce, nemám, budu hostelu, ale tak chceš k nám, takže, já jsem strávil Vánoce vlastně s kivy rodinou, asi dva dny nebo tři a dostal jsem mi dárek, jako vlastně okay. jsem teda jako chytrý, že dali mi čokoládu, ale dali mi jako něco, co bych pak musel jako vytáhnout, protože bych to jako nevyhodil, že jo, tak, tak jsem dostal čokoládu, který jsem si pak jako někde snět, ale tohle jako bylo úžasný a, a, věřím tomu, že i u nás jsou takovéhle věci možný, ale ale na tom Zelandu asi prostě ta šance, že sám něco takového stane, je, je větší, no, což je trošku trošku škoda. Teď rovnou navážu uh, tak jako ze široka na život na Novém Zelandu, tím, že hmm. tam strávil jako prakticky půl roku, tak jak vnímáš uh, život na Novém Zelandu a co místní, co se týče jako pohostinnosti, to už hmm. jsi říkal, ale všeobecně třeba uh, vztah jako uh, k cizincům, k turistům a tak dále. Já osobně a je možný, že jakoby ty její volkři můžou být nějakým způsobem trošku jako privilegovaná skupina tím, že ti místní jak mají ten ohromej vztah k přírodě a prostě milují to a, a jsem jako příběh, že našli ropu nebo zlato a místo toho, aby tak u nás už by se tam kopalo, že jo, tak si potřebujeme prachy, tak oni prach, potřebujeme taky, ale nepotřebujeme za stolik, aby jsme se nechali jako vrtat do země, tak, tak jsem s tím jako důrazně ten vztah těch zelandělů té přírody, které je opravdu jako neskutečné a je to úplně všude. Jo. Prostě všude všud, trošku otravuje, jsou všude jakoby cedule, nedělej tohle, nedělej, tohle, nedělej tohle, tamhle to, ale, ale prostě oni to milují, mají to, mají to, svat, mají to, mají to, za svátost, tu, tu přírodu a rozhodně mají proč, protože to je jako unikát a to prostupuje, myslím si, po každým, každým jedním zelandělem nebo kivím. Jak, jak oni si sami říkají. Po to už jsem, to už jsem taky zmínil. Obecně vztah k těm cizincům a ta země je postavená jakoby na emigraci jo. a, a o, slyšel jsem taky jako stokrát, že potřebujeme víc cizinců jako právě, jako aby tady pracovali. Protože na to, jak je ta země velká, jako s rozlohou, tak má 5 milionů obyvatel. Takže tam té práce je fakt hodně a, a, a oni o tom vědějí. A, a když se na ten člověk zamyslí, tak většina usedlíků, nebo jak to říct, jako rodilých byla jakoby první generace Zélandianů, jo? protože to byli jejich rodiče, kteří tam přišli, řekněme, v 1950 nebo takovýmhle roce a, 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 pořídili sam, pořídili sam tu, tu, první generaci. Takže je málo kdo je tam schopen jakoby dotrasovat svoje příbuzní, mm -hmm. na, že by byli na Zélandu třeba díl než jako 100 let. Jo? Takže tam všichni mají ten pocit pořád nějaký jakoby provázanosti s tou, s Motherlandem, jak tomu říct, to, že každý vždycky říká, jo, já jsem Kivy, ale rodiče přišli ze Skotská, tady z Holandská, někdo z tak, takže myslím si, že cizinci jsou tam úplně, úplně, v klidu, když se jako chovají normálně, no, a, a to, asi je. všude, no. A umíš si tam třeba představit jako žít trvalé? Uh, umím, no, umím. Uh, je to něco, co jako mám v hlavě, a sobě lhal, kdybych řekl, že že, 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 že to tak není jsem tam jako dlouho a líbí se mi tam, jako samozřejmě, jako, nejsem úplně jako hloupý, abych jako nevěděl, že je rozdíl někde být jako nadovolený a pracovat tam, uh, ale tak mě to bylo úplně dovolená, ale, ale stejně. Uh, nicméně je to, já jsem byl v docela hodně zemích a asi musím říct, že Zéland je první, kde jsem si opravdu řekl, hele, tady je to fakt super, no? tady, tady, bych si dokázal představit, jako prostě začít žít a, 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 a budovat třeba tu kariéru tady, nebo spíš jakoby jedna z těch zemí, kde bych možná, a to neříkám, že to tak je, a jako je to asi hlavní faktor, že o kámoši, rodina a tak dále, je to asi to, co tam většinou stojí před tím rozhodnutím něco takového udělat. Mm -hmm. Je to samozřejmě také v mém případě, ale já nevím, no, tak prostě tak nemám takovýhle pocit, když jedu do Španělska, jo, ale je to fajn, ale že bych jako tam potřeboval jako žít, to úplně ne. Ale ten Zeland jako na člověka, na mě o, opravdu, opravdu silně. No, a kdybych chtěl důvod proč, tak si myslím, že to je fakt přístup těch lidí. No. Ty jsou fakt, fakt bezva. Fakt jsou bezva a na to, že je to vlastně první země, kde jsou bezva lidi a přitom jako jsou relativně jako bohatý. Jo. A můžu potvrdit, to asi tady zaznělo víckrát, že většinou čím méně lidi mají, tím jsou víc v pohodě, jo, nebo jsou víc normální. Jo. Jako Minul jsem mm -hmm. poslouchal, že na to jí tady slečnu, co tu byla, a ne tvojí slečnu, ale byla tady slečna, tak, tak popisovala právě nepálce, tak stejnou zkušenost třeba jako Tajcem a tak dále, že ty lidi jsou jako chudí, ale prostě by se rozdali, tak, tak čím mám tu zkušenost jako z Evropy minimálně, to asi potvrdí každý, že tohle to asi úplně nefunguje, navzdory tomu, že asi máme víc jakoby, co dát někomu jinému, tak ten Zeland, tak jako, ty lidi se mají dobře, v stejně minimálně, v stejně dobře, v určitě líp jak tady. A, a, a přitom jsou jako pohostinní a, a, a rádi prostě dávají dávaj zpátky tomu světu, no, takže to je, to je dobrý, no. Super, super. Když bys měl dát ostatním nějaké typy nebo třeba sám sobě, před přechodem toho trailu Theodore'a, které by to byly, nebo nějaké rady? Um, dobrá otázka, ono, to ve finále nebylo tak jako strašný, jak jsem čekal, takže bych to asi, jako dál jsem to, takže to je bez nějakých zásadních rad, asi bych si poradil ohledně nějakých kusů výbavy, já nevím, jestli to třeba není jako potřeba samostatný segment, tak abych to jako je předbíhal, ale poradil bych si, že bych třeba něco jako by vyměnil, nebo si pořídil nějakou alternativu. Takže jenom, jako co týče ty výbavy, ne, já nevím, přeskoč sever, nebo oh, jako oh, oh, něco udělá oh, jinak, to, nebo nesledujte. Oh, no, jako z toho pokecu vyplynulo <klu forcément> x je, jako věcí, jo, které bych jako chtěl ulevit jako mladšímu já, tak asi bych řekl, hele, ta, to, je jako takový hardcore jako argument, nebo prčení, ale asi jako na severu běž na Tongariro a, a na Tararu a se zbytek jako v jinách, protože <laughs> o jako nic nepřijdeš, co se týče jako samotného, ale přijdeš od interakce s těma lidma, takže to asi, když jsem to šel a byl jsem jako fakt na dně, tak jsem si říkal, ale jestli to půjdu někdy znova, tak jako sever nejdu vůbec, jo. to Tongariro si dám, ale ale, ale jinak nic. Ale, ale ve finále, člověk, když se tam zpětně, tak to bylo docela fajn, no. I, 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 ten sever. No. Ale rozhodně, jako, vy si máte jenom dva měsíce času, tak běžte jich. To, jako, to je jednoznačně. A, a, pak asi bych, jakoby, a to je spíš ani ne, co se týče výbavy, asi bych sám sobě řekl, ať, ať jako zpomalím, no, protože ono to asi zvláště začátek jako furt to jako vycházelo z nějakými přirozeností jako hnáce za věc má, takže já jsem vždycky první začal a pak jsem byl v kempu ve tři měl jsem tam do strou, než v šest jako přišli ostatní. A, takže pak už jsem se to snažil měnit a prostě víc jsem se zastavoval třeba na oběd. Já jsem třeba první měsíc jako neobědoval. No, neobědoval, no. Tak jsem začal 6, šest, lajkoval jsem třeba do jedný, jsem začal mít hlad a zjistil jsem, že mi chybí třeba 10. A to říkám, no, tak tady nebudu vybalovat, tak prostě to hecnu a ty deset dojdu, že jo. Takže mm -hmm. to bych se taky asi poradil, hele, dostav se, máš čas, jako sklidni to a pak už jsem to začal dělat, ale asi kdyby to dělal od začátku, tak by si možná i ten sever jako užil víc, protože tím, jak ještě člověku jako nepřeje to počasí a to, to prostředí a do toho ještě jako sám sebe jako pušuje víc, než by jako musel, tak, tak to možná zkresluje to, to vnímání ještě víc. No. asi, to, asi tohle. Ty jsi říkal, že před tímhle zážitkem nebo zkušenosti si úplně jako chůzi neměl rád, <laughs> když jako přírodu ano, Aha. tak uh, změnilo, to, tě, změnilo tě to nějak? Uh... Určitě jo, jo, jako neměl rád, no, no, neměl, no. to asi demonstruje to, že mám jako Lidl 300 metrů, i tak tam jako jedu autem, jo, jako, jestli, teďko, jestli teďko, už jako na mě někdy čekají s vidlema puristi, tak teď už je, teď už je ekologové teda. Ale už, už tam chodím pěšky teda. takže tak Ne, jako je to, když něco děláte takhle dlouhou dobu, tak mám to nějakým způsobem jako, prostě jako do té krve vstoupí a, a když má možnost, tak jo, jdu pěšky, no. Jako to, co jsem předtím jako si prostě sves ten zadek, tak už, tak už, to nedělám. A vlastně předtím se i líbí, že, že, se tam došel třeba pěšky, no. A asi se ze mě jako nestane člověk, který by příští rok jel na PCTčko, ale jako nikdy neřekne nikdy, jo, protože na konci dne to fakt byl asi jako největší zážitek v životě a, a, a to není málo, no. Takže plánuješ nějak jako dohledné době nebo nedohledné době něco uh, kratšího nebo dalšího? No, uh, Teď v tuhle chvíli asi ne. Samozřejmě člověk musí vydělat nějaké kačky. Ale jako nikdy neříkej nikdy. Jo. Bo to, jak jsem říkal, asi největší zážitek v životě. A to člověk jako má tu potřebu samozřejmě ty věci jako zažívat znova nebo ji překonávat. Takže já se tomu jako nebráním. Spíš možná bych se vydal cestou jako bikepackingu. Je mi to jako bližší, když jsem se jako utíral dost a a na tom kole přece jenom člověk asi toho zvládne víc uh, v nějakém třeba kratším čase, takže třeba i za ten měsíc toho bikepackingu člověk může stihnout dojet fakt daleko, zatímco v tom případě jako třeba té Arory, nebo v mým případě jsem jako musel dát výpověď, Zatímco o toho bikepackingu, když máte, já nevím, prostě tři nebo čtyři týdny dovolenou, tak se dá možná i stihnout nějaký, jakoby, through-hajčíček, nebo jak to, jak to nazvat, na tom, <laughs> na tom, through-ride <laughs> through jak se to nazývá vůbec, <laughs> na kole, takže, takže možná ten bikepacking je něco, co, co, co bych asi dělal, jakoby, víc, no. Super, díky moc za skvělý pokec, já myslím, že jsme to pokryli hodně výživně. Mm -hmm. A ať se ti daří, a, a Třeba někdy někde. <laughs> třeba, třeba někdy někde. Já moc děkuji za pozvání a snad jsem, snad jsem neříkal úplný blbosti a, a někoho se možná inspiroval, ať, ať si to zkusí sám, protože určitě do toho běžte a stojí to za to. Super, díky moc. Díky moc, fajn. taky.